Děláš si ze mě prdel. Děláš si... Fakt děláš si ze mě prdel, že jo? To snad není norm... Koko! Kill Superman, Superman já jsem to posral. Výzboru nebo... Kudla! Dopr... Ale dostanu výzboru, když to budu dý opravovat, ne? Takže ten další se nechce nechat. Šefe, vysí se ti dobře? Hej, nech toho. Jo, vysí se ti dobře, šefe? Kamo, neser. Jo, dobrý, jaký to je? Je to příjemný? Jo, jo. Kamo, já pojedu do Ostravy a strčím jo. Tě do komína, ty zmrde, dělej sudej mě. Jo, jo. Já tě zabiju. Jo, dobře. Krasoval cípl, vole. Čo mi chceš? Pojď sem, dívej se. Já se takhle nápadně schovu a pojď ke mně. Ben, ty špíno. Kuj fakač. My spirit is not lost. A oh, strašně mi... OK. JO! Pizdo, a konečně jsem dělal ten Lucky, svině sku... Dívej se, ona ho zabije ještě. Ona ho ještě zabije, já to vím. Hej, na 100% ho zabije ještě. To si člověk nevybere, kdybych ty bradavky ukázal normálně, tak jsem zase štětka. Když byste do prdele lidi, neberte si mě do huby. Teda leda, že byste zaplatili. Tak už je to zase tady, s Dianou si nevíš rady. Ono prostě nestačí, rvátý tam to kopí, když jí v nic už netlačí. Mají hold už vytáhnou, strčí tam flak, kopí stranou. Krásná poezie, Peter C. Kopí stranou, strčí ty tam flex, zkusím to. Na! Lo! Takový pocit, kámo. Just takovej damage nemáš. On teleport by neměl mít. What? Aha! Kudla, já myslel, že teleport nemá! What the fuck? Not even close. Naprosto calculated všechno. Použil jsem svoji středoškolskou a do prdele. Ty krávo, to si děláš prdel ze mě. Rozjebe. Wow, ono to učko nezabilo. Ne! To si děláš... Tak jsem rád, že jste na mě vypláceli tolik Ghostblade. Do prd! Já nechápu, jak můžou být tak rychlí, ty vole. Pěkně! Zajebal! Škoda. Ty Varojin Ultimata. LUL. Wurf a všechno tohle máme díky tomu, že jsem chcípl. Já jsem věděl, proč se nechávám odchytávat. Já fidím, abych vyhrál prostě, to jsem já. It's time to introduce the starting lineups for this quarterfinal best of three series. In the top lane, the man who feeds to win. Herdin. I wanna see your tits, big tits, small tits, it doesn't matter. Ty mě děláš prdel, ne? Že jsem to sežral já. Ty krávo.
No to bylo hodně velký ups, kámo. Dobrý den, jmenuji se Židle a dneska budeme streamovat moji nejoblíbenější hru League of Legends. Herní šel pryč se někam vychcat, takže teďka tady budu i já. Jo, sice nevím, jak tohle mám hrát, protože nemám dost velký upíradla. Ha? Dvanáctej nejlepší Z! Vykrvácej čupko! O, oh, můj bože, ne! Ne! Ježišmarja, proč jsem nešel dál? O, oh, já bych to přežil, on by vykrvácel. Oho, yes! Takhle jsem to chtěl od začátku týhle skurvery hry. Vrazit mu tam takovou, že si to ani stíne všimnout. LOL! What? Kurva, fix! To si děláš prdel ze mě! Jestli pro ten lázit, nice! S tím mě sereš teda. Já jsem měl jít trochu blíž a přitáhnout se. Jak to, že máš zase stealth? Chcíp je! Ne! No! Jo! Ty kravo, to je porod ty killy, ty varo, to tlačím vaginou tohleto. OK, dobrý, já se nepohnu. No to si ze mě děláš prdel, kurva! LOL, jak mi to flashnul do piči! Oh my god! Je to velký, tak to, hej, bacha, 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 bacha! OK. OK, já zase vidím... Vidím hovno. Já vidím. Oh shit, to jsem ani nečekal, takový výsledek. Oh, nice! Tak pojď, kotě. Okej. Okay. Okej, okay. Buď to ten tejpek je chytrej, anebo taky čumí na stream, já už jsem fakt paranoidní, ale tady tyhle věci mě serou. Orgazm! Ježišmarja. Koláček pro víc jak jednoho člověka, mi vždycky pořád z toho stvrdne péro. Já si myslím, že je tak nakrvanej. Jak ho zabít, ani bych se dotknul. Dobrý. Takhle. To si děláš prděl. To si děláš... Ty pičo! Vizi. Wow. Máme ho. Nice. Dobrý. Akorát asi to neudefujem teďka, no. Vy jste to rozbili, vy jste se udělali dohodnout. Já fakt nevím, co se děje. 479 subscriberů. Začínal jsem se 456.
Ty pytle.